Tak vítám vás u snídaně s Kubou, kde se servíruje výborná brazilská káva a poryč, kam si dávám trošku arašídového másla, goji berries a kakaový boby. A včerejší noc jsem strávil na takovémhle místě, to je krásný výhled na tam ty hory, kde je něco hrozně chemického, jako nesmí se tam vůbec jako jít. Tamhle už je nějaký týpek, jako který je v obleku prostě proti chemickým. Zase nový závody, jak dlouho dokážu jet rovně po bílý čáře. To je hrozná nuda teďka, tady pořád rovně prostě. Je to tady plochý jak někde v Holandsku nebo spíš v Maďarsku. Všude se má rejže. Tak jsem před Walmartem a je zase další klasický večer, protože jelikož je přesně takový vedro, že se nedá jezdit, tak dojíždím zase s čelovkou. Ráno u nás se právě vstává, je krásný den. Zra dveřin vodu na čaj, teda na čaj, na kafe, na brazilskou kávu a na poryč. A teďka dneska jsem spal tady na dveřin. Je krásně čistá voda. Včera kempoval. Na takovémhle krásném místě. U řeky. Úžasný. Tak jedem. Tábořiště je v lese, to je úplně krásný místo. Je takovýhle potok, teďka akorát jdu umýt nádobí. Tak po celé dní v prachu na mě konečně čeká nějaká odměna v podobě tady toho krásného vulkanického jezera. A už si přesně nepamatuju, jak se to jmenuje. Tamhle to je Chester, to je město. A tamhle to je vulkán Lassen, podle kterého se jmenuje i Národní park, který tady je. A je to tady úžasný. To je prostě relativně čistá voda. Nikde nikdo. Tak teďka jdu z Chesteru nahoru. Kempovat. Bude to na cestě k Jupiter Lake. Do Lassenu se nejspíš asi nepodívám úplně, protože tam je pořád hodně sněhu, takže to nepůjde, ale uvidíme, no. Takže zítra zpátky do Chesteru. Tady je ještě stále zima. Vládne zima tady. Už to uklidili, ale přeci jen. Tak to stálo za to, dorazil jsem k Juniper Lake. Tamhle je Lassen. Vulkán. Je asi 9:45 nebo 9:30. To je prostě, to je kouzelný. Všude tady je sníh, jako tamhle nahoře. Celá cesta byla pod sněhem. Kemp je zavřený. Takže je tady teďka jako strašně komárů, který se mě snaží sežrat, protože tady asi dlouho neviděli člověka. Zima. Tady to je Kalifornie, baby. Lassen. Tady jsem teďka v Head Creek Valley, nebo nad ním respektive, a v pozadí je Mount Shasta. Takže se tady snídá. Vařím vodu, tady je poryč a tamhle se koukám vzadu na
Asi je to lase, nebo já nevím, jak se to jmenuje. Hej krávo, to jsou kopce, to je strašný. Poledne. Wow. Ještě do kopce. Pak jeden. Tady to je příjezd do Thousand Lake Wilderness. Je tady spoustu lávy, žádná voda, mám fakt žízeň, už se těším, až budou někde nějakého jezírka. Teď jsem jel asi 4 hodiny do kopce a došla mi voda, takže jsem byl celou tu dobu bez vody. A jako je to úplně zázračný pocit se dostat zase k nějaký vodě. Teďka tady jenom ležím, plavu a piju a užívám si to, užívám si vody. Takhle to vypadá v Thousand Lake Wilderness. Je to tady hodně poničený požárem. A jsou tady takovýhle malinký jezírka. Měl bych přijít k nějakému fakt velkému, tak schválně. Cestou jsem tady potkával lidi, kteří nosili v taškách ryby. Karimatka plave, takže si teďka užívám štíplavka popožené. Taková dementní věc, a to je sice, že jsem jako potopil foťák a mobil, takže teďka sušíme. Poměrně velká část Thousand Lake Wilderness je spálená, tady je to vidět. Vlastně všechny ty stromy jsou černý a čehokoliv se tady dotknu, tak je černý. A tady je třeba moje ruka, jako už jsem to trošku oprášel. Tady to je kopec, který jsem včera šlapal. Teďka si ho můžu za odměnu sjet. Je to prudký, sypký. Je to tady úplná Sahara, nezdá se to, ale je tady fakt vedro. Tady to je pravej. Modoc Forest. Je to na cestě na Klamath Falls v Oregonu. Není tady u vesnice, je to poměrně suchý. Vidíte tady ten les. Zatím nevím, kde budu tábořit, že by tady měly být, měly by tady být nějaký jezera, ale moc jich tady zatím nebylo. Tak tady to je Lava Beds. National Monument. Čím se to vyznačuje, je to, že tady teklo hodně lávy a utvořily se velký podzemní jeskyně. Závy. Já si Ameriku vůbec nepředstavoval, že by tady bylo tolik lávy. To je hustý. Láva, kam se podívám, jako na Islandu. To jsou západíčci.